Čau lidi, vítejte u další nové série a tato série je na Minecraft Skyblock. Konečně jsem se na to chtěl natáčet vrhnout, tak se na to vrhnem. Takže první co uděláme je koboso, ale napřed si tady strom vytěžíme. Snad nám nespadne nějak žádný dříví. Nebo bychom byli hned prdeli. A dobrý. Hlavně, aby nám padlo saplik, nebo to bychom mohli hned ukončit. Takže. A teď zkusíme, jestli nám padne sapling. Jo, paráda, takže už máme sapling. A další, no tak to je paráda. Jak to už máme celku. Třetí, tak to už je luxus. Takže o saplinky máme postaráno. A zkusíme, co padne čtvrtý, aby to bylo ještě extra. A vypadá to, že ne. Ale, takže 3 saplinky za jeden stůl, takže to je pěkný. Tak, si to uklidíme. Tak. Já si udělám cobblestone generátor. Takže uděláme si cobblestone generátor. Tady někde má být. Jo, jen. Víte, já budu dělat cobblestone generátor, tak to dělal Pedro. Takže tady budu koukat, takže se omlouvám. Že jsem takový opičák. Teď si rozejeme vodu. A tady dáme lávu. A dobrý. Tak. Tady dáme zatím blok. Tak. Spadni. Aha, my si musíme udělat ještě krumpáč, aby jsme měli čím kutat. Dostali jsme achievement. Ten nám je úplně k hovnu. Tak, crafting si třeba plátnem. Nevím. Sem. Uděláme si ty styky a ještě nám chybí jedno třeba. Tak ještě jednou uděláme. Tak. A teď si uděláme krumpáč. Dřevěný, nechcem sleby, chceme krumpáč. Ano. Uklidíme tohle. A jdeme těžit na chvilku. Ale tam je ostrov. Tam potom se vydáme. Asi příští díl. Tak, ale já kutám. A co bych vám tomu říkat, až budu kutat? No, vypadá to, že tady ta série bude, nevím na kolik dílů, no partů. To fakt nevím na kolik bude partů. Záleží, jak se nám to bude dařit, jestli to půjde dobře, nebo to půjde úplně na hovno. Takže nevím. Tak ale my tady kutáme. Až rozbijeme to. Krumpáč, tak si trošku rozšíříme tady ten ostrůvek náš. Kurva, ale pořád nám to padá to. No, už nám to napadlo. To je doba. To je doba. No. Tak, další paráda, už jich máme 17. No, kutáme dál a dál. No, další. Další. Už to máme 24 a krumpáč už máme na půl rozbitý. Čau. Čau. Mám pláštík. Já nevím, jak jsem ho vůbec získal. To je divný. To vůbec nevím. No, tak. Už máme půl staku, což je pěkný. Tak. Ještě.
A to musím ještě jedno odestavit ten, jak se tomu jo, bedrock, aby jsme potom nějak udělali ten to, takže musíme položit o jeden blok výš bedrock. Ale to si musím říct, kde je. Už máme 41, ale krumpáč už se nám rozbíjí. Takže to bude, jo, já jsem rozbil teď asi hlínu. No. Počkejte, ne. Moje hlína! Ty vole, ještě spadnu, no to si děláte prda. Takže tím to dáme tímhle. Do řítě mě padla a spadla jedna hlína, no to jsme v prdeli. Takže ještě kutáme ještě tak 3 bloky a už bude po krumpáči. No tak, pojď. Tak, prostě jsem to viděl. Tak a my si máme kyblík. Tak. A někam si dáme vodu. A to dáme ji sem. Kyblík uklidíme a podložíme si náš tohle. Tak. Jo, takže tohle. Já jsem udělal píčovinu. Takže znova. Šlo si udělat klump, protože já jsem zapomněl si ještě to. Takže to si zrovna uděláme hned kamenej. Tak. A můžeme na to i znova. Takže pojď. Že mě ho dáš. No ty si hajzl. Tak. Tak, podložíme to. Tak. Takže Ježišmare. Takže tady to ještě rozkopu. Tak. Tady byl bedro, takže tady to ještě. Tak. Aby jsme měli lépe kůta. Tak. Tady si dáme blok. Dobrý. Dobrý, tak. A uděláme si aspoň kolem toho tady takhle. Tak jdeme nahoru. Vezmeme si kýbl. Tak. A hodíme to znova a jdeme kutat dál. Ještě nějaký ten kobe, aby jsme si ještě to trošku podložili. Pardon. Tak, a teď to je rychlec. No, to se mi líbí. Tak, potom se musíme vydat, jak jsem vám říkal, na ten ostrůvek, protože tam je obsidiána. Musíme se dostat do netru, aby jsme měli nekonečný zdroj. Tak asi příštím díle se tam vydáme. Takže na ostrůvek půjdeme, se připravíme a půjdeme zkusit zapálit portál a do netru. To by mohlo být. Jestli to stihneme. Tak. Kuta. Tak. Takže už máme 23 koblů. To je dobrý. A čau, ble, čau, ble, čau, ble, čau, ble, nazdar. A mám hustý. Mám hustý to, jak se tomu metá. Jo, plášť. Mám hustý plášť. Nej. Teď se mě něco zdálo, ale nevím co.
A no a co, tak se to prostě nebudeme zajímat. No. Už máme 42, to je dobrý. Zapadá slunce, takže bude... O, jasně. Je! Budapest. To chci. Tak. Máme tam znova, tak. Můžeme kopat dál. Takže jsem trošku to pojebal. Já jsem to zkoušel. Jo, dobrý. A tam někde, tam mají bug. Jsem tam viděl ostrov. A nevím je proč. Takže to mají buď bug, nebo to tam předali. Co tam vám to když tak ukážu. Tak. Prostě mají tam bug, nebo to tam přidali, já fakt nevím. Takže se tam, když tak příštím díle dáme si cheaty a půjdeme se koutnout tam. Tak. Vypadá to ale, že ten Minecraft jede, ty vole. Když jsem to zkoušel ještě, když jsem měl Fraps, tak to jsem měl jenom 15 FPS, a když mám tohle, tak to je 45. A což je dobrý, no tak 44. Tam se přihazuje. Tak. Já jsem chtěl, jo. Dar. Čus, dar, nazdar, čau. Nazdar, čau, nazdar, čau. Tak už máme skoro rozbitej. No. Tak ještě. Tak ještě jeden blok. Tak. Tady si sebereme tohle. Tak. Já si vemu... 24, tak. A jdeme si to podložit. Ej, jo. Tak tady skočíme. Tak. Jenom trošku. Jestli to ale zvětším, abych měl to. Ježišmarja, udělal jsem. Teď si ale udělat. Tak tady nám poteče voda. A už teče do pí. Skvělně to bude rychlejší. No tak oba dva. Já si to ještě podložím. Že prošlo, aby mě tady vyrostl strom. Prošlo dřevo. Což tady je docela hodně potřeba. Jo, to jsem zadělal, že mě má kvůli tomu spadla lína do rýtě, do háje. Asi z tady té strany to nejvíc obložím. Tady mi porostou 2 stromy. Mě zas chybí. A vy nikam vy nejdete. A tak teď nic nevidím. 8 to by už stačilo. Jo, dobrý, aspoň, že jsem to dal tam. Ne, ještě jeden, já se z toho vyjebu. Tak, dáme si jeden. Tak. No, je potřeba tam znova ještě. Takže jdeme nahoru. Zaděláme to a my si uděláme pec. A dáme si vypálovat uhlí, takže dřevěné uhlí. A to plásneme třeba. Je to na to? Ne. Jo. Tak. Jedno dřevo
by mělo stačit a jeden tohle, tak. Tak. Ale je tam zombík? Je zombíka. Ale zatím jako ne. Tak a máme jenom uhlí. Tak, uděláme si tyčky. Tak uděláme si torčky. 4. Tak a tady si to osvítíme. Takže tady. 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 Ježiš, já tady to můžu odkopat. To si děláte par? Ne! Ježiš, já jsem lamer. No. Dělej. Jo, krumpáč. Krumpáč a... No, také se dělá, také když to dáte do... A to se neudělá, to musíte tady tak. Tak. Já tady půjdu schody, takže si udělám schody. Tak. No a schody jsem chtěl. A to mi nebude stačit. No, ježiš, já jsem takovej vůl. Já ani nevím, co se se mnou děje. Tak ještě uděláme. Tak. Ještě schody. To nám taky zase nedá. No, nemáme to, takže si jdeme nakutat. Tady to už je posadit kutády. Tak, to by mělo stačit. Tak. Ježiš, mě jeden chybí. No to si děláte ze mě Víte to, prdel. Bože, já to říkám, já vím, ale vůl. Já nechci Česko, já chci tohle. No. Ale to s tím zbytkem, vůle. Co s tím zbytkem? No tak to si, no tak to se... No tak. No, paráda. Teď to rozbouráme. Tak. To by bylo. To uklidíme. Dáme si krumpáč. Jo, dáme sázet stromy, takže. Máme jenom 2. Takže dáme jeden sem a sem torčku. Tak. A uklidíme si poslední sopr. Tak. Tak. A natáčíme 18,5 minuty, takže to by už byl konec, tak. Takže pokud se vám tato video líbilo, tak dejte like. Pokud chcete další video, tak dejte odběr. No, nebo něco takového. A takže už příští díl se loučím. A takže se mějte a... Čau!